Právě odcházíme ven, je pátek odpoledne, všichni jsme natěšený, až na holky, který s náma nejdou. Ne. A ty, budou, ty jsou natěšený z toho, že tady nebudeme, takže no. Tak jo, to mě mrzí. Ale to, jdeme takhle a ještě další holky. A je to hrozně fajn, bude to sranda. Právě jsme dorazili do pubu, do Irish pubu, to je moje dobrá angličtina, O'Flaherty. Nevím. A je to tedy mega dobrý. Já jsem přemýšlela nad tím, že si dám pivo, ale ne, zůstanu hodná holka, dám si vodu. Asi tam asi čus. Wow, Kája se odváže, je to mega hustý. Kája, už jde Terka. Není vidět. Je to Terka. Šli si objednat. Tak já. Merci beaucoup. Má jako reálně. Takže. Právě se vracíme domů, já vůbec nevím, kam jdeme, stojíme na křižovatce, tady se mnou Kája. A ostatní holky. Tak. Jste se nám pěkně rozjela. Ne, prosím, já prosím. Je to tady pěkný, koukejte, jak je to osvětlený. Nemyslím, já tady. Tady je to pěkně osvětlený, je to moc fajn. Říkáš, že máš 20%. Mám, ale to dotočím. Jdeme domů, ještě nevím, co budeme dělat. Budu dělat všechno, půjdu spát. Určitě.